Zdravím lidi a vítejte na mém kde se nepřirozeně nasadu a děčím a čím by vlastně lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jak lidi jsou absolutně neschopní udělat jakýkoliv research. Jak se tomu říká? Rešerže? Česky? Asi? Prostě, když je co vidějí na netu, tak automaticky předpokládají, že je to správný, bez toho aniž by si to zkontrolovali. Kvůli tomu, jak se právě pořád řeší imigranti a uprchlíci a muslimové a tak, tak já sleduju několik stránek na Facebooku. Několik stránek, které jsou právě proti uprchlíkům a imigrantům a bla, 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 bla. Nesleduje tím způsobem, že bych dal like na tu stránku, ale sleduje tím způsobem, že si je prostě pročítám tak jednou za týden. Možná se říkáte, jaký mám sakra důvod tak činit. No, dělám to kvůli tomu, že si myslím, že pokud máte nějaký názor, tak byste měli kolikrát brát informace právě z druhé strany toho názoru měli byste brát informace z druhé strany toho názoru, protože tak nejlíp poznáte, jestli váš názor právě není ten idiotský, protože ta druhá strana může mít nějaký informace, o kterých jste nevěděli. Informace, které byste se třeba od té vlastní strany nedozvěděli. Nakonec to pak v mém případě vypadá tak, že já si něco přečtu, řeknu si OK, to zní zajímavě, zkusím zjistit, jestli je to pravda. V některých případech je to částečná pravda, v některých případech je to absolutní hovadina. Například jsem četl, že v Japonsku neexistují mešity. Deset vteřin trvalo, než jsem vygooglil, že je to hovadina. Ale přesto lidi v komentářích říkali, jo, to je správný, jak to má být, měli bychom být více jako Japonci. A z nějaký stovky komentářů tam nebyl jediný komentář, který by zmínil, že je to hovadina, co píšou, a klidně přihodil fotku mešity v Tokiu. Do píči, když aspoň lžete, tak to udělejte trochu těžší na to zjistit, že to není pravda. Ačkoliv evidentně to není nutný, protože to nikdo googlit nebude. Ovšem já si myslím, že je docela škoda, že tohle lidi obecně dělají na těchto těch stránkách, protože v nějakých případech se jedná o docela validní argumentace, jako ohledně kultury a prostě různých věcí a případně nějaký ekonomický situace, do o tom Českou republiku a jiný země může hodit a tak. To jsou zcela validní argumenty, ale potom je to zabelený těma zbytkama totálních sraček, který z toho dělají totálně, totální krávoviny. Ale odbočil jsem o to, co ve skutečnosti chci řešit. Co ve skutečnosti chci řešit, že jsem přitom o tom hledání dělat těch stránek narazil na jednu speciální stránku. Jmenuje se to Řád slovanských vlastenců národa Bohemia. Tahle stránka je kurva dokonalá a autorem této stránky je Genius. Ve své podstatě je to satira a je to parodie právě na tyhle super divný stránky vlastenecký. Proč já říkám, že ten autor je Genius? Je to kvůli tomu, že tahle satira funguje úplně na všechny. Chodí tam vlastně tři kategorie lidí. Jedna kategorie lidí jsou lidi, kteří chápou, že si to jenom dělá prdel a že všechno je to nacázka. Druhá kategorie lidí, je, ta, která to nechápe a fandí tomu člověku, protože je ten správný vlastenec. To jsou ty super vlastenci. A potom je třetí kategorie lidí, to jsou ty kreténi, který ví, že je to hovadina, ale myslí si, že to ten člověk myslí vážně, takže jsou to furt kreténi. Ta nádherná věc z té tý stránky je ta, že to ve smyslu ukazuje, že na obou stranách tohoto konfliktu jsou kreténi, protože Kdyby věnovali té stránce jenom o minutu díl, než jim trvalo napsat ten debilní komentář jejich, tak by zjistili, že je to úplně zcela zjevně satyra. Ale ne, lidi jsou přirozeně netardovaní. Kdo by to byl čekal? Takže ponaučení, které by mělo plynout z tohoto videa, je samozřejmě to, že se kurva máte koukat na to, jaký informace dostáváte a zjišťovat si, jestli ty informace jsou správné nebo ne, nebo jestli si z vás někdo jenom dělá prdel. Jinak vážně doporučuju tu stránku, běžte se na to kouknout. Takže tohle bylo asi vlastně všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě v komentářích mi můžete nechat vaše názory, ty nejlepší, nejkrásnější a nejméně informovaný budou na konci příštího videa. Zároveň můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu, zatím se mějte a ciao.